Čau, zdraví vás Souky a v dnešním videu, které jsme vytvořili společně s Prážou, se rozebereme včerejší utkání Chelsea proti Barceloně, které skončilo 1-1 a v Londýně se radovala spíše Barcelona. Postupně si rozebereme, jak hrála Barcelona, ukážeme se taktický plán Conteho, řekneme si, proč na hřiště přišel Vidal místo Dembeleho, rozebereme si chyby u obou týmů a během videa vám dodáme několik zajímavých statistik. Začneme u Barcelony, která nastoupila v rozestavení 4-4-2, ale od klasického 4-4-2 to mělo daleko. 4 střední záložníci plus Messi, který se stahuje, zajišťují silný střed hřiště. Na obrázku můžete vidět 5 zakroužkovaných hráčů Barcelony, tedy všechny 4 střední záložníky a Messiho. Conte byl na Barcelonu ovšem skvěle připravený po taktické stránce. Zhustil střed hřiště, zmenšil respektive téměř vymazal prostory mezi liniemi, čímž vymazal prostor, ve kterém se Messi pohybuje nejraději. Postavil 2 kompaktní bloky. 5 obránců, 4 záložníky a osamoceného Hazarda. Velice důležitou roli měl Fabregas. Cesc není defenzivně laděný hráč a nejlepší je s míčem na noze, ale ve včerejším utkání odehrál na jeho poměry až neuvěřitelně disciplinovaný zápas. Pokud máte 2 defenzivní záložníky, je naprosto klíčové, aby se pohybovali blízko sebe, aby si mezi sebou stále udržovali krátkou vzdálenost. Jak můžete vidět na grafice, Fabregas s Kantem to plnili dokonale. A to byl důvod, proč byla Chelsea tak silná uprostřed hřiště. Samozřejmě dalším faktorem byl bez míče tvrdě pracující Pedro, ale klíčová byla spolupráce dvojice Kante Fabregas, která byla téměř bezchybná. Samozřejmě na první pohled to může působit jako defenzivní taktika. Někdo to může nazvat jako autobus a pokud chcete, klidně můžete. Ale bez ohledu, jestli to nazvete autobus, letadlo nebo tramvaj. Podstatné je, zda je tento herní styl efektivní a ze strany Chelsea jednoznačně byl, protože díky Willianovi si vytvářeli šance. Zapomenout nesmíme ani na oba góly. Při gólu Williana sice nikdo vyloženě hrubku neudělal, ale přesto si myslím, že bránění Barcelony selhalo jako celek. Jak můžeme vidět na obrázku, Willian má míč a vyběhl proti němu Busquets. Ale Willian si dokázal udělat prostor ke střele a poslat míč po zemi k tyči. Ter Stegen neměl šanci, přes hráče prakticky nic neviděl. Ale kdyby hráči Barsi vyrazili dříve, Willian by se ke střele vůbec nedostal. Každopádně to byl už 6. gol Williana v Lize mistrů, který vstřelil mimo pokutové území. To je nejvíce od té doby, co přestoupil do Chelsea. V Lize mistrů mu na paty šlape pouze dvojice Ronaldo a Neymar s 5 góly mimo vápno. Na úvodní gol Chelsea zareagoval Valverde okamžitým střílením Paulinha za Vidala. Taktický záměr byl jasný, roztáhnout šířku hřiště. Správně pochopil, že Chelsea přehustuje střed hřiště, takže stále středního záložníka, kterého nahradil křídelním hráčem. Celé utkání ovšem ovlivnila hrubka talentovaného Christensena, který má před sebou bezesporu slibnou budoucnost, ale proti Barceloně se ukázala jeho neskušenost a určitě i nervozita. Na obrázku vidíte situaci, při které Christensen přebírá míč a může přehrávat na Pedra. Místo toho míč zpracoval, čím se zavřela možnost přehrát na Pedra a v celku nepochopitelně zvolil pas na Fabregase, navíc nepřesný. Z toho těžila Barcelona, kterou je třeba pochválit za skvělý pressing a teď můžeme vidět, že Iniesta byl ve střelecké pozici, ze které měl přibližně 40% šanci, že dá gól. Nesobčil, ještě hledal Messiho, kterého dostal do vyložené šance, kterou už Leo musel proměnit. Další dvě otázky byly, proč nenastoupila dvojice Francouzů za Barcelonu Dembele a za Chelsea Giroud. Co se týče Dembeleho, tak on má problém, že často ztrácí míče, tudíž potřebuje nastupovat v rozestavení 4-3-3, což ovšem Valverde nechtěl a zároveň ani nepotřeboval měnit. Byl by to zbytečný risk, který si může nechat jako tajnou zbraň do odvety. Dalším otazníkem bylo vynechání Girouda, respektive nasazení Hazarda do útoku. Giroud nenastoupil, protože není vhodným hráčem na systém založený na protiútocích. Morata nebyl 100% fit a zároveň Conte od svých hráčů potřeboval 100% disciplínu směrem dozadu, což od Pedra dostane. Mohli jste si všimnout, jak Pedro často blokoval dráhy přihrávek, aby se míč nedostal k Messimu. I proto Hazard musel nastoupit na pozici útočníka, která pro něj není ideální, ale prospělo to fungování celého týmu jako celku. Uvidíme, co nám nabídne odveta. Každopádně nám dejte vědět, co říkáte na tento styl po zápasových videí, ve kterých detailněji rozebereme dané utkání. Pokud se vám tento formát líbí a chcete více podobných videí, dejte like, případně napište do komentářů, zda o podobná videa máte zájem, nebo byste nějakým způsobem ještě vylepšili. Tak to je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám naše společné video líbilo a už se nemůžete dočkat odvety stejně jako my. Čau, čau. Nové únorové číslo časopisu Fotbal netradičně je venku. Pravidelný měsíční magazín, který rozebírá taktiku, představuje nové talenty nebo ukazuje příběhy menších týmů, které se na YouTube nevejdou. Zkrátka ti servírujeme informace, které rozšíří tvůj fotbalový rozhled a stále si je můžeš číst úplně zdarma. Na svém mobilu, tabletu nebo notebooku. Odkaz na časopis najdeš v komentářích pod videem.